Dva. Před bránu zase Hiršová, Kubečková. Lenfeldová a tohle to je krásný gol, který dává Vendula Marošová. Čas 11:30, Vítkovice vedou 1-0. No, Lenfeldová prokazuje skvělý přehled o hře. Našla tam Vendulu Marošovou. Od Čepele a Franková znovu. Zasahuje, ale teď chyba v rozehrávce a Kubečková jde dopředu a dává gol. Vítkovice vedou 2-0. Těžko říct, na koho teď zhodí tento gol. No, já si myslím, že Martina Franková neměla nahrávat. A teď už zase Barbora Hustková, má tam Stáru Sévaldovou, to je její tradiční partnerka. A Šponěrová dává třetí gol. Kombinace tří starých pušek, moře starých, nemyslím jako věkově, ale spíše služebně ve Vítkovicích. Zase pozor na přečíslení, Šponěrová má tam Huskovou, zapálí a je to 4-0. Barbora Husková po přihrávce Michaly Šponěrové dává čtvrtý gol Vítkovic. Jednoduchý gol z protiútoku. Paul, Machalková, Anna Prucháčková. Teď Jessica Kabelková a proti Pešková Kabelková už je sama a nakonec je to gol. Upřímně teď nevím, jestli to byla Kabelková nebo Grafena, ale ty Čepele tam byly hodně na sobě. Já si myslím, že Kabelková tady pronikla kolem do obránky a sama dorazila tu svoji střelu, ten míček, který tam ztratila. Konečně dostoupená, že přihrávka na ní úplně nedávala smysl. Anna Prucháčková nakonec jí pomohla ta šance, že a gól! Nedokázal jsem to ani dopovědět, ale Tereza Pešková dává na 1-5. Aně Prucháčkové paradoxně pomohlo to, že nedokázala trefit balonek na poprvé a potom oběhla soupeřku, darovala před bránou Peškové a Bulldogsky snižují. Teď přijde šestigólová smršť a obrat, ale i pro oko neutrálního fanouška to ještě může být zajímavý zápas. Halaštová to zkusí. Její rána ale chyběla razance a teď pozor na rychlou vítkovickou odpověď. A tohle to je opravdu blesková odpověď. Michaela Kubečková. No, Kubečková udělala to krásně. Hezká kliče. No, tak právě jsem to trošku zakřikl s tou rychlou odpovědí. A teď ale pozor, aby nebylo ještě hůř a Barbora Husková zvyšuje na 7-1. Tak ta smršť přišla, ale z druhé strany. To na tom případě Franková úplně bezmocná. Tady nešlo nic dělat. Ztráta, kdo to byl? Tereza Pešková? Podle mě Tereza Pešková. Tam to je to místo, kde by Bulldogsky měli sbírat ty body. Teď Jirková a byla podržena, takže na trestnou lavici si to mašíruje Vendula Marošová, to tak vypadá. A bude to trestné střílení. A dokonce. Rychlý nájezd. A Prucháčková, gol! 2-7! Pátý gol pro Anu Prucháčkovou v této sezóně. Rychle provedený nájezd. Brankářka Přívezka nevěděla, co má dělat. Anna Prucháčková ji... Kubečková. A tohle to je šance a gól na 8-2. Šárka Staňková. Backendem. Nebyla to vůbec rychlá střela, ale umístěná přesně. Franková na ně nedostáhla. Přesně pod víko, jak se říká, ještě podle mě lízla horní tyčku. No. Měli naposledy tady na Sportpointu s Chodovem.
Ale já bych řekl, že to ještě dneska není všechno a je to pravda, Michala Spoňarová zvyšuje na 9-2. Další škaredý gól, tentokrát od Vlčkové. Ten míček se stečoval mimo dosah brankářky Frankové, ta si nemohla vůbec nic dělat. Tady to můžeme vidět ještě jednou. Prostě střela, která není nějakým způsobem dobře umístěna. Marošová teď nabrala dobrou rychlost a další rychlá kombinace, na které na jejímž konci byla Kabelková a tohle je třetí slepený gol. No, když si Buldočky vyberou tu smůlu teď, třeba jim zbude více štěstí na příští týden. No, krásná klička kolem Vlčky. Ano. Anna Brucháčková v zápase druhý gól. K tomu ještě dvě asistence. To znamená, že právě Anna Brucháčková měla podíl úplně na všech brankách, které Buldočky dnes... Oh.